Dobrý den, vítám vás u pořadu inspirace pro luxusní baráky. Tady mám komín, tady mám kamna, tady mám truhle, tady mám celkem zařízený. Točím video se sestřičkou, moje milovaná. Tady... Ale já jsem ti říkala, že si chci koukat na televizi potom. Jo, to bude chvilka. Tady mám jakoby televizi, kartiky box, komín, jídel, tady takový stoleček s jídlem, no blablabla, už to bude chvilka. No, tady mám sád, který mi roste, tady mám farmičku, že jo, a tady mám vlastně chrám, kde uctívám Boha. A tohle by, jo, a ještě drobnost. A tohle by mohla být inspirace pro to, abyste si postavili baráček nebo dokonce i vesničku s vesničany. Takže to byla taková menší inspirace, takže nashledanou. Nashledanou, ty nashledanou. Když jsem řekl nashledanou. Tak nashledanou, no jo. Nashledanou.